Nebo ty pomalu. Tati, jedeš rychle. No. A tam má takový jako slítací křídla tam prostředí, vidíš to? No. A podle si takovou smyčku tady. Před lety jsem viděl v italských Benátkách, proslových italských Benátkách, jak na náměstí svatého Marka slétá dřevěný anděl kostelní věže. A protože v Úštěku děláme takové krásné jarmarky a připravili jsme adventní jarmark, tak mě napadlo, že proč by nemohli v Úštěku takhle ty anděle, ale ne dřevění, ale přímo živí. Takže od té doby je to 25 let už, byl tam covid, takže 2 roky pauza. Takže letošní ročník je 23. Slétají z Úštěckého kostela svatého Petra Pavla, respektive z jeho věže. 3 krásné andělky na nás mezi prostřed náměstí, je to taková nádherná tradice. Že ta smyčka, tam je ještě jedno oko, že jste jí dali dolů, víš, smyčku. Asi jo, to je nějaký super moderní, to potom zkontrolujeme určitě. Kdy mají tati vět? Dávno měli, ale tak se tě... No, andělské spouštění tady už děláme přes 20 let, možná 25. Pocit máme, vždycky je to napínavý. Děláme to opatrně, bojíme se o anděly samozřejmě, rutina to není. Přesně tak, vždycky se bojíme a jsme rádi, když jsou v pořádku na zemi. Když máme 3. let za sebou a všichni odcházejí. Tak já jsem letos letěla poprvé, byl to pro mě jako ten pocit nahoře nikdy nezapomenu. A celkem jsem se nahoře bála, ale potom už to bylo v pohodě a podle mě už se bát nebudu. A když jsem přistála, tak bylo úplně hezky jako vidět ty děti, jak měly radost, že vlastně ty anděle přistály. Dělovi do košíčku, tak ten odnese sofort rovnou k Ježíšku. Tak můžu teda taky, děkuju. Ale děvčata, prosím vás. Tak a teď jdeme Lukášky, dej to Teresce.